Já vás moc zdravím u dnešního vysílání. Mé jméno je Bára Englišová, jsem mentorkou a zakladatelkou projektu Detoxikuj život. Jako coach a terapeut pomáhám lidem odrazit se ze dna a zvládnout těžké životní krizové situace. V dnešním videu bych vám chtěla říct 5 kroků, jak detoxikovat váš život. Takže bychom začali hned tím prvním krokem, který zní jít po vaší cestě. Hodně lidí má takový problém, že vlastně ve chvíli, kdy nějakým způsobem se rozhodnou následovat svoje sny, žít svůj život, tak se bojí udělat takový ten první krok. My žijeme v nějaké naší obvyklé bublině, dalo by se říct, máme určité návyky, určitá přesvědčení a ve chvíli, kdy nás něco nutí anebo pudí ke změně, tak nastává problém. Vyrojí se naše pochybnosti, vyniknou naše strachy, přemýšlíme o tom, jestli třeba máme kompetence pro to, co chceme dělat, jestli máme dostatečné zkušenosti, jestli v sobě nalezneme takovou dávku energie, kterou potřebujeme na zdolávání překážek. A kupí se v nás taková ta energie, která nás dokáže z té naší cesty úplně odvrátit, úplně zbrzdit. A pak se velmi často stává, že se trváváme třeba v zaměstnání, nebo ve vztahu, nebo i v přátelském vztahu a tak dále, kde se necítíme dobře, protože se strašně bojíme právě tady z té nudné šedé zóny, kde ale je určité pohodlí vystoupit ven. Otázkou je, jestli tímto způsobem lze naplnit náš život, jestli můžete takhle najít štěstí, jestli se můžete cítit skvěle v něčem, co vlastně není vaše. Ono se to na první pohled tak nejeví, ono to vypadá, že to vaše je, protože jste tam byli nějakým způsobem nasměrováni již od dětství, ale čím dál tím víc lidí si uvědomuje v tom středním věku, když pak stojí a necítí se šťastně a vyčítají si to, protože mají pocit, že vlastně všechno mají, že třeba mají vztah, mají dobrou práci, mají přátele, jsou zdraví a stojí a vyčítají si, že nejsou spokojeni a nechápou to. A tady v tom bodě je právě na pořadu dnes si uvědomit, jestli jdete po vaší cestě, jestli celý život dosavadní děláte to, co si přejete. Jestli žijete s člověkem, který vás nějakým způsobem inspiruje a posouvá dál, jestli máte kolem sebe zdravé vztahy, anebo jestli jste zkrátka jenom v manipulování jako loď do nějakého slepého úbočí nebo přístavu a neumíte se otočit a vyjet ven. Takže jít po vaší cestě znamená, že si uvědomíte, že jste dost dobří natolik, že dokážete kultivovat svoje přednosti a jste i dost dobří na to, abyste v sobě našli tu sílu, abyste zvládli ty stránky, které tak silné nejsou. To znamená, na jedné straně je to, že podporujete to, co vám jde, nějakým způsobem se v tom dál vzděláváte, dál se motivujete a jakoby to kultivujete. A na druhé straně je prostě to, co vám nejde, nebo to, co vám přijde komplikované. A tam je třeba nalézt tu sílu, abyste to zvládli, abyste to překonali. Druhá věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je nutnost, abyste vzdali snahu zavděčit se všem. Ono je velmi těžké se všem zavděčit, ba je to nemožné. A my věčně přizpůsobujeme to naše jednání a chování tomu, abychom těm lidem nějakým způsobem udělali radost. My žijeme v omylu, že když se někomu zavděčíme, když nějakým způsobem naplníme něčí představy o tom, jak bychom se měli chovat nebo jak bychom měli žít, že to bude mít pro nás nějaký výsledek, že se z toho budeme cítit dobře. Ale ono to tak nefunguje, protože ve chvíli, kdy vy něco děláte pro druhé lidi a není to v souladu s tím, co máte ve svém nitru, to, co cítíte, že dělat chcete, tak se dostanete do fáze, kdy se budete cítit nešťastně. Budete přešlí, budete smutní, nebudete mít motivaci, budete bez energie. A ti lidé,
kterým jste doteďka neustále se snažili se zavděčit, už to budou brát jako samozřejmost a když to přestanete dělat, tak vám za to ještě vynadají nebo se od vás odvrátí. Velmi dobrým příkladem je například chování se v partnerském vztahu. Pokud například váš partner je milovník jízdy na kole a vy se mu budete snažit zavděčit, aby chtěl s vámi trávit čas, abyste byli pohromadě ve volném čase a tak dále a budete zpočátku na tom kole s ním šlapat několikrát týdně, tak i když s ním budete, i když docílíte toho, že ten čas trávit společně budete, tak ve vás poroste vnitřní nespokojenost, protože vás to nebaví. A ve chvíli, kdy s tím přestanete, kdy dospějete do fáze, kdy zkrátka to nebudete chtít dělat, tak váš partner to velmi těžko pochopí, že najednou o to nemáte zájem a bude to brát jako zradu, jako přetvářku z vaší strany, že jste vlastně tvrdili, že máte rádi něco, co rádi nemáte. A funguje to tak na všech místech nebo ve všech oblastech vašeho života. Takže uvědomte si, že jste jedinečná bytost, uvědomte si, že máte svoje talenty, že máte svoje věci, které vás naplňují a stůjte si za nimi. Jo? Není nutný zavděčovat se ostatním lidem, mělo by to být o tom, že ti lidé kolem vás vás přijímají za to, jací jste, že vás v tom podporují a že vás tak opravdu berou a nevyžadují po vás, abyste vlastně dělali něco, co nechcete, jenom proto, aby jim bylo líp. Stejně se každý člověk musí naplnit primárně zevnitř, to znamená, musí se primárně naplnit sám a nečekat, že to udělá někdo zvnějšku. A pamatujte jednu zásadní věc, že nikdo z nás není dobrý ve všem, ale úplně každý z nás je dobrý alespoň v něčem. Třetí věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je zaměření se na svou vizi. Je to hrozně důležité, protože ve chvíli, kdy my neznáme naší vizi a náš životní záměr, tak se zkrátka plácáme. Jo? Tak jsme jako loď bez kormidla, která se nějakým způsobem teda vznáší na vlnách, jednou sem, jednou tam, ale nevíme, kam směřujeme. A když my nevíme, kam směřujeme, tak máme o to větší problém udržet koncentraci, udržet pozornost, udržet ten fokus na to, čeho chceme jako dosáhnout nebo docílit. A je to potom pro nás mnohem složitější. A děje se to, že pak velmi často žijeme v různých životních etapách cizí záměry a zkoušíme to pořád znovu a znovu dokola a zase jakoby se od toho cíle odchýlíme, buď nám to nevyjde, nebo ztratíme motivaci, nebo to vzdáme. A zase něco děláme znovu a znovu a znovu. A pořád to nejsme my, pořád jakoby nesměřujeme tam, kam bychom měli a kde to je s námi v souladu. To znamená krok za krokem a aby jsme při každém tom krůčku cítili tu neuvěřitelnou vášeň, že jdeme tam, kde chceme být. Tady bych ještě chtěla říct, že pokud vy se zaměříte na svoji vizi, na tu konkrétní věc, kterou nějakým způsobem chcete docílit nebo chcete se jí naučit a chcete nějakým způsobem jí žít, tak je opravdu dobrý pořád jí dělat dokola a nenechat tříštit pozornost na ostatní věci. My jsme ze školství nastaveni tak, že většinou jsme se soustředili na to, co nám nejde a vlastně jsme kašlali na to, co nám tak nějak automaticky jde. Ono se to zdálo logické, protože pokud nám nějaký předmět nešel, tak jsme se ho potřebovali nadrtit, aby jsme měli teda lepší známky. A to, co nám šlo tak nějak samo, na to jsme se vykašlali. Jenže v životě ten váš úspěch a to naplnění té vize je o úplném opaku. To znamená, že to, co nás baví, to, co nás naplňuje a to, co nás činí šťastnými, je to, co bychom měli dělat každý den, co bychom měli kultivovat, v čem bychom se měli vzdělávat, k čemu bychom měli směřovat. A ne rozmělňovat pozornost na ty ostatní věci. Je to asi, jako kdybych řekla, kdybyste se učili nějaký gymnastický cvik, měli bychom třeba 5 gymnastických cviků. A 3 by vám šly tak nějak dobře, 1 by vám nešel vůbec
a jeden by vám šel nejlépe z těch pěti. Ve chvíli, kdy vy se zaměříte vlastně na ten, který vám jde nejlépe, pokud ho budete každý den kultivovat, tak se dostanete do fáze, kdy vám půjde perfektně. Ale ve chvíli, kdy se na ten, který vám jde teď aktuálně nejlépe, vykašlete a budete se učit ty ostatní, tak se stane to, že ty ostatní se sice naučíte do nějaké jako, do nějakého průměrného provedení, ale ten, který vám šel nejlépe, vlastně s nimi splyne. A takhle je to v životě se vším. Pokud vy roztříštíte vaši koncentraci, tak můžete být ve všem průměrní, ale v ničem nevyniknete. Takže vaše vize znamená to, co vás naplňuje, to, co vás baví, to, co chcete žít. A tady je opravdu nutný tomu věnovat ten fokus, tu úzkou zaměřenou pozornost. Další věcí, o které bych v tomto videu chtěla mluvit, je nutnost naporcovat dílčí cíle. Ve chvíli, kdy vy směřujete k nějakému vašemu snu a jste prostě namotivovaní, jste šťastní, znáte svůj záměr, máte tu vášeň, víte, proč to děláte a běžíte úprkem, tak se velmi často děje to, že vám za první zatáčkou dojde energie. Zkrátka vyhoříte. Pokud vám do cesty ještě přicházejí překážky, což je normální a samozřejmé, tak jednu zvládnete, druhou už zvládnete mnohem hůř nebo pomaleji a při té třetí si sednete a nemůžete dál. Já vždycky říkám, pokud máte nějaký cíl, nějaký dlouhodobý cíl, který před sebou vidíte, je to fajn, je to vaše vize. Představte si ji jako sluníčko, ke kterému směřujete. A pak je dobré, abyste si představili ty zastávky, které k tomu cíli vedou. To znamená, rozkouskujte si tu cestu na nějaké etapy, buď časové úseky, nebo podle splnění určitých dílčích úkolů, zkrátka tak, jak to vyhovuje vám. A dělejte si každý den nebo každý týden alespoň nějakou jakoby svoji takovou zpětnou vazbu, kdy si řeknete, jestli jste ty dílčí kroky zvládli, jaký z toho máte pocit a hlavně si odpovězte na to, jestli jste se neodchýlili od té cesty. To znamená dělat dílčí kroky, jít neustále dopředu, ale pořád jako vědět, co je na tom konci. Velmi často se děje to, že z té cesty někam jakoby odbočíme a pak se nestačíme divit, kudy nebo jakou obrovskou objížďkou k tomu cíli směřujeme. Takže pozor na to. Posledním bodem, o kterém bych v tomto videu, jak detoxikovat život, chtěla mluvit, je, abyste opustili mylnou představu, že vás ostatní znají lépe, než se znáte vy. Toto je velmi častá věc, kdy my se odkláníme od té naší vize, zahazujeme naše sny, kašleme na naše touhy jenom proto, že lidé v našem okolí, na kterých nám nějakým způsobem záleží, ovlivňují tu naší cestu. To znamená, my si necháme většinou od příbuzných, nebo od partnera, nebo od přátel vemluvit do hlavy věci, které jakoby se nám zdají na první pohled logické. Ale vlastně logické vůbec nejsou, protože nás berou z té naší cesty a odhazují nás do nějaké slepé uličky, kde se pak můžeme několik měsíců anebo i let potácet. Já si tady vzpomínám na jednu klientku, která studovala vysokou školu, našla si partnera a ten partner jí opravdu dokázal do půl roku vysvětlit, že vysokou školu nebude potřebovat, že budou mít teda rodinu, že jim vztah funguje, že nějakým způsobem jí zabezpečí. A i když ona primárně toto úplně odmítala, protože tu vysokou školu si chtěla udělat, bavil jí ten obor, dělala to pro sebe, tak jak on každý den ten jed vlastně přihazoval a každý den jí o tom vyprávěl a ještě s takovým tím kontextem, že jí vlastně nabízí něco jako skvělého, že se o ní chce postarat, že ona nepotřebuje to vzdělání, aby musela v budoucnu vydělávat, tak ona byla v takových jako mezimlýnskými kameny, bych řekla lidově, kdy se začala cítit tak, že je nevděčná,
že nevyužije tu příležitost, kterou on jí nabízí. A nechala se postupně vmanévrovat do situace, kdy teda tu školu přerušila a potom za rok nebo za rok a půl zjistila, že to byla chyba a že nějakým způsobem se nerealizovala. S partnerem jim to přestalo klapat, protože on samozřejmě ji začal manipulovat do mnohých a mnohých dalších věcí, ve kterých spokojená nebyla, ale potřebovala rok a půl na to, než si to celé zvědomila, že se úplně odchýlila od své vize, od svého záměru, od svého naplnění, jenom právě kvůli tomu, aby se někomu zavděčila a aby neměla ten pocit, že nedokáže využít toho, že ten druhý člověk se třeba o ní chce postarat. Takže to moje poselství z tohoto videa je, že je velmi, velmi důležité opravdu toxické lidi z našeho okolí eliminovat. To znamená, vybírejte si lidi, kteří vás podporují, kteří vás motivují a kteří vás neodrazují od vašich cílů. Pokud si řeknete, je, tohle to bych hrozně chtěla, cítíte se plně energie a někdo, koho máte rádi, vám řekne, na to nemáš, nebo to ani neskoušej, nebo to je zbytečný, tak už byste vám měli rozeznít v hlavě radary, ale ne takové ty radary, které říkají, že na to opravdu nemáte, což se děje velmi často, ale ty radary, které vám vlastně řeknou, že vás ten člověk nepodporuje. A pokud vás někdo má rád, tak jak stojíte, tak by vás měl podpořit ve všem. Je to vaše zkušenost a vy si ji potřebujete projít. A ať už to dopadne z vašeho pohledu dobře nebo špatně, tak ta cesta, kterou ujdete, vám dá obrovskou sílu. Obrovskou sílu zvládnout každou tu jednotlivou překážku, kterou na ní najdete. Takže já pevně věřím, že dokážete detoxikovat život od lidí, kteří vám nepřejí, od pochybností, od svých nějakých strachů a nejistot a že se vydáte za tou svou vizí, za tím svým snem, který tam někde září v dálce, někdo ho má poměrně dost zahrabaný v tom svém podvědomí a že se nevzdáte při prvním nezdaru a pochopíte, že to, čeho byste mohli na konci té životní pozemské cesty litovat, není to, co se vám nepovede nebo nepodaří, ale to, co nevyzkoušíte. Já si vzpomínám, když jsem byla na praxi v domově seniorů jako mladá holka, jako studentka, že tam byla spousta starých jako lidí, kteří nějakým způsobem litovali toho, že něco neskusili. Ty babičky a ti dědečkové říkali, že nejvíc je mrzí, že někomu něco neřekli, že něco neudělali, protože to nechtěli rodiče, že něco neskusili, protože se to nelíbilo partnerovi, že něco neudělali, protože se to nelíbilo dospělým dětem a tak dále. Každý z nich, když jsem se ptala, čeho nejvíc litujete nebo co vás mrzí, tak každý z nich si vzpomněl na nějakou věc, kterou neskusil. Nikdo z nich neřekl, že lituje něco, co vyzkoušel a co se mu nepovedlo. Takže možná jste teď na startovní čáře něčeho velkého, pokud si zase dovolíte snít. Já děkuju, že jste tady se mnou byli a pevně věřím, že můj projekt Detoxikuj život vám bude předávat energii a inspiraci na vaší osobní cestě. Mějte se krásně.